Ve vstupní modlitbě jsme se modlili. Svatý Bože, dej, ať jsme naplněni úctou a láskou k Tobě. Vždyť Ty nás stále miluješ. Staráš se o nás jako Otec a nikdy nás nepřestáváš vést. Ve čteních, která jsme slyšeli, nám byla ukázána Boží láska k nám. Je to láska věrná. Je to láska, která znova tvoří. Trvalá láska a jistá láska. Žalm nás pozýva ďakovať Pánovi za to, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. Taká verná je láska, vernosť. Je to láska, ktorá nesklame. Láska, ktorá nikdy nechýba. V Ježišovi sa vtelila táto láska. On je jej svedkom. On sa nikdy neunaví mať nás rád, znášať nás, odpúšťať nám. A tak nás sprevádza na ceste života podľa zasľúbenia svojim učeníkom: ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Z lásky sa stal človekom, z lásky zomrel a vstal z mŕtvych a z lásky je stále po našom boku vo chvíľach krásnych, ale aj tých ťažkých. Ježiš nás miluje stále, až do konca, bezhranične, bez obmedzenia. A miluje nás všetkých. A to až tak, že každý z nás môže povedať: položil život za mňa, za mňa. Ježišová vernosť sa nevzdáva ani pred našou nevernosťou. A to nám pripomína svätý Pavol: ak sme aj neverní, on zostáva verný, lebo seba samého zaprieť nemôže. Ježiš zostáva verný aj vtedy, keď sme sa zmýlili a čaká nás, aby nám odpustil. On je tvár milosrdného Otca. Taká verná je láska. Druhý aspekt. Boží láska znovu tvoří všechno. To znamená, obnovuje všechny věci, jak nám to připomnělo druhé čtení. Rozpoznat vlastní omezení, vlastní slabosti. Toto je brána, která otvírá odpuštění Ježíšovo. Vede nás k jeho lásce, která nás může nově obnovit. Může nás znovu stvořit. Spása může vstoupit do srdce, když jej otevřeme pravdě a rozpoznáme naše chyby a naše hříchy. Tehdy činíme zkušenost, krásnou zkušenost toho, který přišel ne uzdravit zdravé, ale nemocné, ne pro spravedlivé, ale pro hříšníky. Zakoušíme jeho trpělivost, jeho něhu, jeho touhu zachránit všechny. A jaké je toho znamení? Znamení, že jsme se stali novými, že jsme byli proměněni Boží láskou, že umíme oddálit od sebe staré ušuntělé šaty, plné nevraživosti a nepřátelství, abychom oblékli šaty čisté, mírnosti, laskavosti, služby druhým, šaty pokoje ve svém srdci, které jsou typické pro Boží děti. Duch tohoto světa neustále hledá novinky, ale pouze Ježíšova věrnost je schopná skutečné novosti, aby nás učinil novými lidmi, aby nás znovu stvořil. A nakoniec
Božia láska je pevná a bezpečná, ako kameninové útesy, ktoré chránia pred násilnými vlnami. A Ježiš to ukazuje na zázraku popisovanom v Evanieliu, keď utíšil búrku a pohrozil vetru a moru. Učeníci sa boja, lebo zistujú, že to nedokážu. Ale on im otvára srdce pre odvahu. Človekovi, ktorý volá, už to nedokážem, Pán ide naproti, ponúka skalu svojej lásky, o ktorú sa môže každý zachytiť s istotou, že už viac nespadne. Koľkokrát cítime, že mi to nejde, že už to nedokážem, ale on je pri nás s natiahnutou rukou a otvoreným srdcom. Drazí bratři a sestry z Turína, Piemontu, naši předkové dobře věděli, co to znamená být skálou, co to znamená pevnost. Krásně o tom svědčí jeden náš slavný básník. Vzpřímení a upřímní jsou takoví, jací se tváří. Hranaté hlavy, pevný puls, zdravá játra. Mluví málo, ale víc, co mluví. I když kráčí pomalu a zvolna, dojdou daleko. Lid, který se nešetří v čase a v potu. Naše rasa, svobodná a tvrdohlava. Celý svět ji zná, všichni se na ní dívají. A my sa môžeme pýtať, či sme dnes pevní na tejto skale, ktorou je Božia láska. Ako prežívame vernú Božiu lásku k nám? Vždy je tu toto riziko, že zabúdneme na onú veľkú lásku, akú nám Pán prejavil. A aj nám, kresťanom, hrozí, že sa necháme ochromiť strachom z budúcnosti a že hľadáme istotu v pominuteľných, pomíjajúcich veciach alebo v nejakom vzore spoločnosti, ktorá je uzavretá, ktorá skôr vylučuje, než aby vlučovala. A v tejto zemi, na tejto zemi vyrastalo mnoho svätých a blahoslavených, ktorí prijali Božiu lásku a šírili ju vo svete. Svetci svobodní a tvrdohlaví. A v stopách týchto svedkov aj my môžeme prežívať radosť z Evanielia tým, že budeme praktikovať milosrdenstvo. Môžeme zdieľať ťažkosti toľkých ľudí, rodín, najmä tých najviac krehkých a poznamenaných ekonomickou krízou. Rodiny potrebujú pocítiť materské pohľadenie cirkve, by mohli ísť ďalej v manželskom živote, vo výchove detí, v starostlivosti o starých, ale aj v odovzdávaní viery budúcim generáciám. Věříme, že Pán je věrný. Jak prožíváme Boží novost, která nás proměňuje každý den? Jak prožíváme pevnou Pánovu lásku, která se staví jako hradba proti vlnám pýchy a falešným novinkám? Duch Svatý, ať nám pomůže být neustále vědomi si této pevné lásky, která nás činí pevnými a silnými v malých i velkých utrpeních. Činí nás schopnými, abychom se neuzavřeli před těžkostmi, abychom čelili životu s odvahou, abychom se dívali do budoucnosti s nadějí. Jako tenkrát na Galilejském jezeře, také dnes moře našeho života, Ježíš je s námi a
proměňuje a vítězí nad zlem a nad vším, co nás ohrožuje. Pokoj, který on nám dává, je pokojem pro všechny. Také pro všechny bratry a sestry, kteří utíkají před válkou, před pronásledováním a hledají pokoj a svobodu. Milovaní, včera ste oslávili preblahoslavenú Pannu Máriu útechy, tá, ktorá utešuje a je tam nízka, pevná ako dobrá matka a zverme tejto našej matke cestu cirkvi, cestu spoločnosti tejto zeme. Ona nech nám pomáha nasledovať Pána, aby sme boli verní a aby sme sa nechali obnoviť a každý deň zostávali pevní v láske. Tak nech sa stane. Zbor v této chvíli zpívá píseň, ve které je moto papežovy návštěvy Turína. Je to z Janova Evangelia 15. kapitoly 13. verš. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí život za své přátele.
Vaše přítomnost mezi námi je zdrojem tak velké radosti v našem srdci. Jsme tady ve velkém zástupu, ve velkém nadšení, které nemůže být větší. Očekávali jsme vás dlouhé měsíce. Modlili jsme se a uvažovali jsme nad vaší apoštolskou adhortací Evangelium Gaudium, abychom se sjednotili s vaším srdcem a s vaším učením, které jste nám také dnes tak hojně nabídl. Vy dobre viete, že už aj ste to povedali vo svojej homílii, že my ako Piemonťania sme skromní v slovách a navonok neprejavujeme príliš mnoho citov, ktoré však sú v nás. Ale dnes nemôžeme nekričať. Áno, hlavne kričať našu vďačnosť Pánovi a najmä vám, Svätý Otče, za to, že ste prijali pozvanie a prišli ste uctiť svätca mladých kňaza tejto cirkvi. Ktorý je obľúbený na celom svete a kontemplovať turínske plátno, jeden z najvzácnejších pokladov, aký cirkev v Turíne vďaka vám uchováva s láskou a dojatím. Znáte Turín a víte, že je to město a oblast, jejíž obyvatelé jsou aktivní a podnikaví a odvážní, otevření pro novinky, ať už v oblasti sociální nebo církevní, houževnatí a velcí pracovníci a podnikatele. Dnes máte před sebou lid, který žije v těžké situaci, ať už z pohledu náboženského nebo sociálního. Proto vaše poselství naděje otřásá svědomím těch, kteří jsou odevzdaní a oživuje všechny, kteří jsou nasměrováni k tomu, aby bojovali s úsilím pro lepší budoucnost těch, kteří jsou pro budoucnost, která je plná hodnot duchovních i sociálních. Naši početní svätí a blahoslavení nám odovzdali vieru zameranú na tú najväčšiu lásku, ako je Kristov kríž, prežívaný v každom chudobnom, poslednom človekovi, ktorý nemá dôstojnosť, ktorý čaká na prijatie, úctu, solidaritu a spravodlivosť. Naše partikulárne cirkvi, podporené veľkorysou pomocou kňazov, diakonov, zasvetených osôb, a vojskom dobrovoľníkov, laikov sa snažia odpovedať na tieto potreby núdznych, na ich práva, na ich požiadavky spravodlivosti v úzkej spolupráci s inštitúciami. Snažíme se mít pozitivní pohled, plný naděje právě pro tu skupinu v našem společnosti, která byla tak strašně drahá Donu Boskovi. Ano, svatý Otče, mladí jsou naši nejlepší části. Právě k ním směřuje naše úsilí, abychom je doprovázeli s odvahou v problémech, které na ně dotírají, v nezaměstnanosti, v lenosti morální nebo duchovní. Naše farnosti se čím dál tím více otevírají pro ty, kteří přicházejí zvenčí, abychom i jim řekli, že i je Ježíš zve svými přáteli. Nedostatok kňazských povolaní bohužiaľ je cítiť
Hoci nechýbajú utešujúce znamenia, že bude lepšie, takisto aj kvalifikovaná služba mnohých reholných mužských a ženských inštitútov v oblasti výchovy, pastorácie, veľkorysé misionárne nadšenie zo strany mnohých laikov, či už osobne, alebo v hnutiach, v združeniach, vo farnostiach, sa stávajú animátormi komunít a svedkami Ježiša Krista v rôznych prostrediach rodiny a spoločnosti. Vedomím učenia našich dobrých svedcov chceme byť dobrými kresťanmi a občanmi a uisťujeme vás, že to, čo nám odovzdávate počas svojej návštevy svojim slovom, ale hlavne svojim príkladom, tak partikulárne cirkvi v Piemonte a v Valdaosta a vôbec všetci obyvatelia nášho územia ich príjmu ako účinný podnet, ako s radosťou hlásať radosť Evangeliu a svedčiť ho dôsledne a tak podporovať dôstojnosť každého človeka, dôstojnosť rodiny, ochranu životného prostredia, ktoré je tak bohaté na zdroje, ktoré nám Pán daroval, na spravodlivosť, rovnosť medzi všetkými členmi spoločnosti. Odevzdat vám přímo to, co poutníci, kteří směřovali k Turinskému plátnu, chtěli darovat, aby podpořili vaše skutky lásky ve světě. Děkujeme vám, svatý Otče,